Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Jak už jste si mohli všimnout, už jsem udělal další short na Angry Birdsu. A teď to udělám tady. Zaplatil jsem si za to nějakých asi 34, pro nevím, ale mě lidi na to psalo, že to nemá konec. A já to jdu zjistit. Tak. Možná na vás ty zvuky budou slyšet. Tak. Takže tímhle s tím pravou nohou tím se sbíráme, pak tady jo, tohle skákáme. A tady ten stonem. A kde ten item mám? Jo, tady je nějaký právě bačov. A jak to vyrazí? Úplně si jiným způsobem? Ne. Tak to musí být tohle. Aha. Tohle to nejde. No ale takhle. Já se to musím naučit dorát. Tak. Musím třeba vzít tohle bedny. A já jsem vzal dvojitelné. Jo, já jsem říkal, že takhle to vyrazí. Nice, tak já se povím. Takhle vyrazí. Tak je nyní sklo. Tady je sklo, ale to není. You are slept, ale... Ale to jenom se počínáme. Jo, takhle to už je dobrý. Co tady? Víš, to mi připadala, to jako nějaká ta alfa to. Zelený brus. No jo, ten dům. To je úplně ta prý alfa snad. Takže jakoby, ty bláho, nevím, jak to říct. Ještě si to já pohlédneme ten dům. Dobrý, ale jak se dostanu si nahoru. Vidím, že to má nějaký zablokovaný. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as 6 inches. Tak co je tady? Co je tady? Lupetka. Já? Co jsi tu? Já tak můžu hned něco vykopat. No, zajímavý. Popáču.
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of water to buoy up a victim. Remarkably, all were saved, though. Genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the road. We were in the car and all of a sudden the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to three wounds. Ten obrázek té kočky. Můžu to vzít? To se mám. Kaž tady. Cože? Jak se... No, je přijatelný imidžek. To je asi místa, která mám zkoumat. To vrhneme se tam nahoru. Ještě se tady podíváme, se tady nic není, vidí ten Oh gosh.
Han som sitter och läcker. Då det är så. Då ska man inte putta en skog. Man ska putta en skog i talet. Kan man inte göra det? Jag som tar mina kärdvar. Jag ska se på min pojuka. Tvättare. Där är torla. Mamma då är min gymnasium för att jag ser på en så kärvani. Tvättare. Jag ser den mam. Jag tror att jag inte är inne mot öven. Jag tänkte spela en tydlig toala vågen. Jag ska spela en rozbita skoro. Dziękuję. Kamu on realnie nigdzie rozbili źli skło? Idę. Może to po prostu... Idę, idę. O, ale to łazi tak, a to dla? To łazi jeden kocha, to kurwa robili. Prolitała i skieram do poczka. Ja chcę sobie skończyć. Tak to je nice. Já zkusím zablokovat to auto. Když asi pojede normálně dál. Pochybuju, že bylo to zastavilo. A možná toho souseda. Angry neighbor. Ukáž? Pojede tím. Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of... To dáš nějaký rychlý přístup, tak mě to nebaví. Hop. Tak, tak jak tady. No je dobrý, že tady jsou ty lens, tak a potom můžu jít, víš, jestli se to tak nemá dělat, tak dobře. No a spadl jsem sem dolů, což není dobrý. A musím zdravě, jestli se odsud dostanu. Kámo, pomocí těch krabic. Zvládnu to. No ale tak už bych spadl dolů. Potřebuji vyskočit. No! No! Yes, jsem tu! To už není možný. Dobrý. Dobrý, dobrý. Musím tam vstupnit. To bylo někde. No tady to je nějaké černé. No. Tady ještě. Jo. Tady musím. Já jsem tu. Tak tu tady je. To? Tu tam je? To je asi